Takže čau. Ten náš uvítačný let's play Spíš díl? z hry League of Legends. Natáčí to Horaki na... X. No a dali jsme si all random. Bohužel mi to piklo Vevrika. Nebo Rengara, jak jinak, že jo? Jo, jak jinak mě opečka je mu komentě čampiony. To mohlo piknout aspoň Luxku. Jo, no. Sranda. Moment, lagy. Aha, to je... Jen počkej. Počkej, když jsem to natáčel, nebo ne? Aha, mě to spadlo, tak sorry. Mně to spadlo lolko, ale dal jsem First Blood. Takže dobrý. Zase fail opět, jo. Opět. To by spadlo natáčení? Ne, ty už to zase natáčím. Aha. Je to docela sere. Co tě sere? Já tě seru. Takže máš nějaký healovací spely. A já mám poťáky. Já už jsem se vyčerpal. Fuck, já jsem na tebe dal Ignite. Jo, ty fado. Jsem ti dal Exhaust, jo. Jaký kreten, jsem si to zapomněl předat. To víš, no na mastra nemáš, prostě je to... I když ho hraju asi tak po druhý v životě, tak prostě mi jde nějak. Taky víš. A on je na rozdíl od tvýho recommended Warwicka dost jako těžký. Jenom. Já... Prostě mi to piklo se to dobré. A nevím, jak je to slyšet to natáčení, doufám, budu víc jakoby křičet. Radši. Dominiku, víc křič. Dobře! Pak. Nemusíš mi ale utrhnout uši. Ne. Jestli ty jsi trojka, tak směšný. Už čtyřka, tak směšný. Proč mi to piklo Ringara? Kdyby mi to piklo Mastera, tak už tě sundám. No jenže to by to piklo prostě. To. Ringara. Hodně velká smůla, co? Jo. Hej, pojď si to rozdat. Až budu stejný level jako ty. Tak já tě nechám na expy. No, sebe. No to je jedno prostě. Vendo! Co je? Proč to do mě šiješ? Když jsi proti mně? No, dělej. Ty vole, Vendo! Nekřič. Já se ať křičím, ale. Mě neser. Nekřič do toho videa. To je fakt dobrý uvítací video. Ano, tak si nedáme teamfight. No nedáme, protože ty vole, ty jsi taky feed. Protože ty pořád křičíš i ve videu. No, teď, tak ne, hlavně nekřič. Já nebudu mít žádný divák. To radši vystřelím. Vole, Vendo, neútoč na mě pořád, teď jsi říkal, že mě necháš na expice. Nenechám, teď je to duel. Ve kterým jsi ve východě jak prase. Nekřič. Tobě to piklo nějakýho debilního Warwicka a mě nějakýho kretenskýho Nekřič. šampiona, za kterýho neumím. A mluvím Ale já se nikdy nehraju, po druhý, aha, on je recommended. Jo, je recommended. Jestli jsi z toho všiml? Ne, nevšiml. Schválně kolik ti uberu nějakým spelem.
Ne, ty jsi vlastně takový strap, že se nenecháš zasáhnout. Já, že jsem strap. Když jsem se nechal zasáhnout, proč si myslíš, že jsem strap, jo? Tak já tě nechám, jinak bych použil ultu. To nemá... Dominiku. Hej, tohle video radši tam nebudu dát, protože ty opět musíš křičet. Nekřič ve videu. Takže to endnem. Proč? To zase... Jestli to mám to tak už. To je fakt vystřílí. Dominiku? Takže to dáme na YouTube. Jenomže budu muset zase hrát za sebe. Čau Petře? No, tahle ta hra je posraná už. My jsme to chtěli točit, jenže Dominik se skoro... neřeš to. Můžeš to vypnout? Můžeš se z té hry líbnout, prosím tě? On dal fakt Ty jsi slívnul, jo? Tak vidíš, jak jsi to kecal. Jsi mi lhal? A v čem ti hlal? Nic prostě. Prej, dal ventu. Za koho? Za koho? Za Master Gho? Včera 2 kvadry, myslím, nebo Ventu. Nevím. Ať jenom pušnu. Ty vole, protože mě to piklo. Jde do ního Rengar. Ale teď si za ně... Jak jinak mě opečka je mu. No, Komentě čampiony. je už hrál hodněkrát. 2krát. A na rozdíl od toho tvýho recommended Warwicka je taky těžký. No ty jsi to navrhoval. Ne, ty si navrhl, že půjdem all random. Ne, ty jsi to navrhnul. Ne. Jo, navrhnul jsi to, kámo. A nelži. Ty vole, ty nelži. Ty nelži a nenervuj se, Dominiku. To říkej Honzovi a Milanovi. Já se těším, až tohle dám na YouTube. Ty vole. Vendo, ty nechceš mít diváky? No, podle mě, když takhle budeš hrbat, tak se na to lidi budou koukat. Vole. To bude úplně, se mu tomu budou smát. Ty vole, prosím, nedávej to na YouTube. 13. Fakt super. No, Dominik se vrátil do hry a doufám, že mě dá. Já se nechám to... Ne, sorry, já ti damage'u. Nechám se do 4. Ty vole. To je ultina? Ty vole, ten tvůj debilní heal už mě fakt sere. Ty vole, hej, nekřič, jinak to dám na YouTube, ale to bude úplně... Máš tady asi 850. A co? To je tvoje? Ne. Hej, viděl jsi, že by nějak vedry, nebo já nevím, kdo to natáčí, křičel u toho? Ty drž hubu, no. Je, ty vole, ty jsi nějaký nervní, Dominiku.
Dobře, já se nechám pošnout, ať to. Ty vole, vždyť je to stejně pro ta hra, proč bych tě... No, jdeš si nakoupit samozřejmě. Ne, nejdu. Ještě. Že na to, že máš asi tak 5000 v zásobě. No mám, no, ale nejdu si nekoupit. Je to engár. A nebo, když budeš stejně velký jako já, tak si půjdu nakoupit. Hej, ty vole, kvůli čemu se narvej, Dominiku, vysvětli mi to. Kvůli čemu, když jsi nikdy takhle nenarval, kromě včerejška, předvčerejška a někdy ještě i potom, ale to je jedno. Necháš exekutnout, jo? No jasně! Jasně, od kdy mají minioni attack speed 200, co? Od té doby, co tě viděli. Ty vole, co je? Hej, Dominiku, to bude dobrý na YouTube. Ne, ty vole! Jo, jo. Jo, ty kam mě dáš, kámo? To bude dobrý. Dáš mě? No, tak buď. Vidíš? Na to, že ty no jasně. Ty tvoje demoní kretenský. No jasně, už na tebe seru. Ty vole, co si kurva nervuješ? Já na tebe taky seru.